Dobrý den, přátelé. Jmenuji se Mirek Nočuk, jsem konzultant ve firmě Fitner SRO a rád bych vám v dnešním krátkém videoklipu ukázal, proč je důležité začít včas. Začít včas investovat. Zkusím to ukázat na jednoduchém konkrétním příkladu. Zdeněk a Milan jsou spolužáci z vysoké školy a každý se po té vysoké škole vydal trochu jinou cestou. Milan si řekl, říkej mu třeba Milan Marnivý, si řekl, budu si užívat, na spoření mám ještě dost času. Zdeněk je trochu jiný, jmenuje se Zdeněk Zodpovědný, si řekl, že bude ukládat 5 000 korun měsíčně do nějakého akciového fondu, který mu jej zhodnotí cirka 10%. A to bude dělat od svých 25 let. Bude to dělat do svých 32 let, kdy plánuje, že se ožení. A pak tam ty peníze nechá po dobu dalších 30 let. Jaká bude hodnota jeho majetku v 62 letech? Jak to zjistíme? S pomocí jednoduché kalkulačky v Excelu, kdy použijeme funkci budoucí hodnota, a zjistíme, že při investici 5 000 měsíčně po dobu 7 let a zanechání těch peněz po dobu dalších 30 let bude mít Zdeněk Zodpovědný ve svých 62 letech 10,5 milionů majetku. A Milan si řekl, že si bude užívat a začne až 45. Bude dávat stejných 5 000 měsíčně do stejného fondu a bude to dělat až do svých 62 let. Bude to dělat 17 let. Jakou bude mít hodnotu majetku Milan Marnivý? Bude to víc nebo míň? No výrazně míň. Bude to asi 2,7 milionů korun. Tak Milan si řekl, tak začnu o něco dřív. Začnu ve 40. Opět do 62. Jinými slovy 22 let. Kolik teď bude mít majetku? Víc nebo míň než Zdeněk Zodpovědný? Spoří 3x déle. No nebude mít víc. Bude to asi 4,8 milionů majetku. To už Milana trošku znepokojuje a tak si říká, začnu v 35. Budu spořit v 62, to znamená nějakých, no, počítejte se mnou, to už bude nějakých 27 let. Kolik teď bude mít majetku? To už by toho Zdenka mohlo porazit. Co myslíte? Ale kdeže? Bude mít v tuhle chvíli asi 8,5 milionu majetku. Tak to už Milana opravdu dopálilo a říká si, začnu v 32. Tam, kde Zdeněk skončil. Začnu dávat 5 000 měsíčně stranou. Přestanu v 62 letech, budu spořit 30 let. Kolik budu mít majetku? Víc než Zdeněk? No. Bude to těsně, konečně to vyšlo. Asi 11,3 milionů korun. Ale za jakou cenu to bylo pro Milana? Kolik tam dal Zdeněk za tu dobu 7 let? 5 000 měsíčně po dobu 7 let? Asi 420 000. Kolik tam dal Milan po dobu 30 let? 1,8 milionu. Mají stejně majetku, téměř stejně majetku, ale Milana to stálo více jak 4x tolik. Jinými slovy, Milanova cena za čekání je asi 1,4 miliony korun. Jaká bude vaše cena za čekání? V našem příkladě 7 let čekání stálo Milana Marnivého 1 400 000 korun. Proč to tak je?
Albert Einstein kdysi pojmenoval exponenciální funkci 8. divem světa. A právě charakteristika exponenciální funkce je ten hlavní důvod, proč tomu tak je. Čím déle budete mít vaše peníze zainvestované, tím více se projeví jejich charakteristika. Laicky řečeno, tím více se projeví tzv. Úroky z úroku. Můžete si to představit jako sněhovou kouli, která se valí z kopce dolů. Pokud začnete v půlce, tak vaše sněhová koule nemá dost času nabrat na velkém objemu. Pokud ale začnete na vrcholu kopce, tak vaše sněhová koule postupem času stále rychleji a rychleji nabírá další sníh a stále rychleji roste na svém objemu. A úplně stejně to funguje i s objemem vašeho majetku. To znamená, moje jednoduché doporučení zní: začněte už dnes, nehledě na to, kolik času do vaší finanční nezávislosti máte. Protože to jediné, co vím jistě, je to, že zítra budete mít na cestu k vaší finanční nezávislosti o 1 den méně než dnes.